Dneska jsme tu s přírodním včelařem, Jarek Bajko. A co nám ukážeš, Jarku? Podíváme se do doulu Varé, podíváme se, jak ty včely na nás budou reagovat. Vlna je mokrá, takže plodují, případně suší nektar. Máme tady zvědavého sršně. A jo, tady je. Mají se rádi strašně se včelama? Moc ne. Zejména asijský sršně bude asi lovit. Mají krásný plot. Tady ten béžový jsou zavíčkované včelí buňky, včelí dělnice. Nahoře med. A uvnitř larvičky. Kde jsou larvičky? Tady uprostřed. A proč je poznáš, že tam jsou larvičky? Tak, můžeme se podívat dovnitř těch buněk. A oni tam jdou vidět. Tak. Takže ty jsi nastartoval ten rámeček tím, že jsi tady měl kousek vosku nahoře? Přesně tak, tohle je přemetené včelstvo. A ten rámeček vlastně na začátku vypadal pouze tak jako tady ten rám toho dřeva plus proužek vosku. A včely si vystavili to dílo úplně celé sami. Takhle vystavili dělničí dílo a trubčí dílo mají opatrnější. Co znamená trubčí dílo? Trubčí dílo znamená, že se z toho díla nebo z toho vosku líhnou trubci, včelí samečci. Takže prostě jenom pro trubce určená část. Přesně tak, jenom taková komůrka pro chlapy. Samotka. To je praktický. Tak jo, zkusíme najít včelí matku, jestli tam bude. Tak uvidíme, jestli se nám podaří najít včelí matku. Někdy je to na první pokus, někdy je to až po hodině hledání třeba. Ale velmi podobný obrázek jako předtím. Krásný vybíhající plod a znovu zakledaný plást. Tady můžeme vidět včelu, která komunikuje včelím tancem a dává vědět ostatním informaci o zdrojích nektaru. Aktuálně teda nosí něco z lesa, nějakou medovici. Tak podíváme se ještě na celý ten nástavek. Tak. Teď vrátíme opatrně zpátky. Tak, podíváme se na ten nástavek ze spodu. Tak, jak vypadá chomáč včela. Ze spodu, když tam nejsou spodní loučky. Tak u Ulvara je právě výhoda, že můžeme se takhle kouknout ze spodu. Je to jako bychom se dívali do košnice. A můžeme z toho poznat spoustu informací. Tady třeba jde vidět včelí plod, takže určitě víme, že tady je matka, je tady plod. Vidíme, kolik je ho tady. 1, 2, 3, 4. Rámečky minimálně 5 z těch 8. Vidíme hustotu těch včel, kolik jich tam je. A vidíte, že nejsou nějak extra teďka defenzivní obrané, že mají svůj program, potřebují si nanosit hlavně zásobu na zimu. A je možný se jí takhle krásně dotýkat. I pro včelaře je to dobrý způsob, jak odehnat ty včely, aby jsme mohli vidět dovnitř. No, takže není nutné použít kouř vždycky. Stačí takhle na ně trošku potlačit a
Oni odběhnou a my se můžeme podívat na to, co potřebujeme. Tady je plásteček, když se podíváme zhora, tak tady ten střed už mají vystavený, už tam je tmavší ten plást a tady je světle bílý, takže podíváme se na tady ten krajový, jak jsou daleko. A jestli třeba staví trubčuna, a jak moc, tak. Tak kde vidět, že skutečně probíhá nějaká snůška. Je tady zanesený čerstvý nektar a dokonce jsou tam i vajíčka. Takže matka byla tady v blízké době a zakládala tady ty dělničí buňky. Jak dlouho jim to trvá postavit takhle celé dílo? Když mají dost zdrojů, tak v rámci toho jednoho nástavku tak klidně stačí týden. Ale když najednou ty zdroje přestanou, když nic nekvete, tak to může stát klidně celou zimu takhle, bez toho, aniž by se to nějak rozvinulo. Takže takhle to vypadá ve spodu. Ještě můžeme zkusit ten středový, jak vypadá. Podívat se na ten středový. Tak a tady už je ta zmíněná trubčina. To jsou tady ty větší vybulené buňky. Z nich se líhnou trubci, to jsou tady včely s těma velkýma očima. A znovu krásně lesknoucí se nektar. A jde vidět, jak ta volná stavba postupně přechází dělničí dílo, umí přejít na trubčí dílo a obráceně, podle potřeby včelstva. Tak už zavřeme. Jarko, ty si tyhle úly vyrábíš sám? Tyhle konkrétně vyrábím sám. To jsou úly, které mají rákosovou uteplivku, takže z vnitřní strany je rákos, z vnější strany je palubka. A k čemu je tam ten rákos? Rákos používám k tomu, teda kromě toho, že dobře teplně izoluje, tak on taky umožňuje, aby tam v tom úlu mohli žít štírci, štírek knihovný nebo štírek obecný. A ti pomáhají právě včelám, aby se vyrovnali s roztočivadla. Takže je to takový ekosystém, budování ekosystému úlu. Tak jo. Tady tahle záležitost ovčí vlna je nejlepší v tom polštáři. Zároveň teplně izoluje, zároveň umožňuje propouštět vodní páru. Takže systém, jako by to byla včelí dutina ve živém stromě. Tak jo, děkujeme. Děkujeme. Děkujeme Jarkovi i včelám. Jo, teďka hezky lítají. Já to vidím, no. Já jsem úplně spokojená, jako nevím, prostě neděle. No, ne, oni ví, že mají ten zdroj teďka v lese, tak Já tam cítím ten klid, jo, že sice jako mají zdroje, tak, ale že to je prostě fakt klídek.
Tady na záhonech pěstujeme celou řádku plodin. Máme tady cukety, kukuřice, česnek. Prokládáme to hodně zeleným hnojením. Pěstujeme svazenkou, hořčici, pohánku, komunici. Právě z důvodu, aby jsme mohli nakrmit i naše včely. Takže například svazenku pěstujeme každý měsíc, aspoň 2-3 záhony. Do toho hořčici, ta se krásně kombinuje s česnekem nebo s cibulí. Takže když vykopu česnek, někdy během července, tak hnedka vyseju hořčici a to mě pěkně vydezinfikuje půdu před další plodinou. Důležité je, aby včely měly pořád co jíst, takže svazenka jim dodává pyl i nektar a když ji vyséváme v pravidelných intervalech, tak pokvete až během celého léta až do podzimu. Tady máte cukety? Tady jsou cukety. Tady jsou cukety. Cukety před... Něco jak 3 sestry. Tady jsou cukety s kukuřicí, ale jenom první 3 záhony a pak už jsou dýně. Jo. Dýně to podrostou a ještě nám chybí ta fazola. Jo. Do toho. Budete ji dávat nebo není? Kašlete už. Letos asi na ně kašleme. Necháme jenom 2 sestry. Sestry stačí. Jo. A to máte celý políčko zakompostovaný a vysypáváte štěpkou uličky, jo? Přesně tak, děláme záhonky 75 cm široké, 10 cm kompostu organického, v organické kvalitě a vysypáváme zhruba 30 cm cestičky štěpkou, nejlépe z listnatých dřevin. A když je tam nějaká kombinace, trošku třeba smrku, tak to nevadí. A koukám, že používáš folii na odplevelení. To je černá silážní folie, asi jsou i lepší způsoby na odplevelení už takhle velkých ploch, tak je to velký game changer. Můžeme to použít právě na velkou plochu zaráz a vysevat hnedka zelené hnojení, které se chytne místo toho plevele. Jak dlouho to necháváš přikrytý, aby to fungovalo? V létě to funguje, stačí pár týdnů, 14 dní, 3 týdny a když je to v těch podzimních jarních měsících, tak třeba měsíc, 5 týdnů. Krátkou dobu vždycky, aby ten plevel pod tím umřel a hnedka vyséváme něco následného. Kdy jste sázeli? Před Vánoci. Konec listopadu, možná polovina prosince, vždycky před zámrzem se snažíme.